Jo, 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 já jsem Monos, já zdravím další videa z For Story. A samozřejmě, jak vidíte a přečetli jste si z názvu, dneska tady máme změnu. Už teda nejsem na Lukovi, přešel jsem na Mága. Expím teda teď, protože samozřejmě XP event, tak mi stačí tyhle ty 140% tady ty, který dostanete vždycky za ten level a i tak dostal, a tak 100 XP šíleně, za hočku jsem dal z té 61, snad jsem 61, jo, za hočku čistého času, no, za hočku a něco. Protože bohužel už samozřejmě 300%, nebo já jsem si založil úplně novou postavu, nebo já jsem měl takhle, já jsem měl 49, kde jsem měl 300%. A protože jsem myslel, že za 65. level dostanu 300, nebo no, za 65. level dostanu 300%. Nedostal jsem, takže to byl možná mistake. Ale tak skipnul jsem kolik, byl jsem tam 40, asi 6. Vytvořil jsem si 61, ale přišel jsem v podstatě o 2 300% a 1 200%, protože to jsou samozřejmě ty dar bohu, který si nedají přenášet. Takže tak, takže musím expit s tou 140, ale věřte mi, že obzvlášť, když máme vyhranou bitu, tak to i tak expípe šíleně, jak říkám. Já tady rychle proběhnu shopy a řekneme si teda samozřejmě, jak vidíte, už mám tady nějaký věci, ne úplně skvělý, ale jo, cenu už podropovali, výtažek na gold a to mistrák je tady docela drahý, nebo ten mistrů dopis i mistrák. To se prodává za gold a půl, tady jsou plafečky, no no no. A jedno, mám ještě teda 1,90 goldů, to jsou všichni v bitvě světů, kdyby jste se divili, že je tady mrtvo. Nebo aspoň myslím, že to tak je, že... Já tam většinou nechodím, protože tam jsou prostě lidi s 27, takže úplně bez šance. Tak, no dobrý, to bychom měli tohle... věci, které mám. Teda převážně ještě ty půjčenky, protože samozřejmě teď jsem přešel, takže i šperky, jakože tady to je docela OK, bych řekl, ale nějak tady mám prostě nějaký trash, který jsem nikdy našel, takže jo, to je dokonce moudrost. To se samozřejmě časem dodělám. Cíl můj teď je ten, že už se blížíme k těm 8 lidem na, za ten level, takže vám chci strašně poděkovat. Chtěl bych poděkovat, jde o to, že tam je ještě dost jmén vlastně bagnutých, který, že tam mám Iberianer a nějaký šílený číslo. Každopádně Bojda, ten už přeexpil, to už je 1,80, takže tomu moc děkuju. Pak je tady nějaká 90, bohužel, ten týpek myslím i psal ve hře, myslím, že by u nás, i u nás v klanu. Kolika, takže to je 90 přesně, takže myslím, že ten člověk to není, nevím, že by to zavozala rukavice, fakt netuším. Jo, a pak Shima má 59, takže ten předpokládám, že už to do XP, takže to tam pojedem, takže pojedem ty těch 50 plusátek. Mám na Lukovi ještě vlastně Kuši, jako plus 11 nebo plus 13, myslím, jak jsme vylepšovali při tom vylepšovacím eventu, která nešla na tu 18, takže tu určitě pojedem. A já tady doufám, že hodím to na 18 a potom můj cíl by byl teda hodit ještě i kalhoty a helmu, protože Google samozřejmě chci, to je právě nejhezčejc. Jinak teda mám tady to brnko docela slušný, co mě mrzí, takže to je ta plátěná zbroj, že to není ta druhá, ten druhý typ, že to je ten fyzický typ. Jo, že nemůžu mít samozřejmě ten, jak jsem řekl, rekamesová rouba nebo takový, jo, taková ta hezčí. I když musím uznat, že takhle se mi to líbí, jakože, takhle se mi to líbí, jo. S těma kalotama to bude vypadat dobře, já myslím, že mám i dokonce celý set, takže to je dobrý. Ale co rozhodně, tak nechci tu stuhu, jak máte jen takovou tu čelenku, ale Google určitě chci, takže jak říkám, můj plán, je to asi 50 plusátek, takže můj plán je hodit hodit kaloty a ještě helmu, a, nebo kuši na 18. A to bych případně teda vyměnil za jednu věc, a že hodit aspoň 2 18 z těch 50 pokusů. Nejlíp teda 3. No a prutík samozřejmě vás asi zajímá, tady mám tenhle. Jak vidíte, na obou mám jenom jeden gem. Takže to určitě, jo, tady, no, nebo jo. Na brnko jsem ani nesahal ještě, ale tady. Do toho jsem narval, tak podle mě slušný 3 staky. A ten druhý tam nepadnul. I přesto, že už mám tady i pak připravený ten dokonalák na ten třetí. Prostě se mi nepodařilo ani hodit 2, jo. Jsem teď posledním gemem jsem hodil jeden, takže nejdřív pojedu oba na 2, až pak asi začnu přemýšlet o tom třetím. Takže to jsem vlastně jenom informoval, tak vidíte, mám taky novou, teda nový jméno postavy, to moje Monos z Ek, jako Kalinor samozřejmě. A že teda hraju Mága. Jinak ještě něco z novýho. Přemýšlím. Asi ne, hele. Chtěl jsem právě udělat takový tam informační video, sorry. Dost lidí mi psalo, že bych mohl taky udělat nějaký teda expeníčko, ale
sváhně vám ukážu třeba teda v příštím videu, jak takový explainíčko vypadá, protože to jenom běhám dokola v TDčku, protože pecky samozřejmě teď obzvlášť. Já teď vlastně jdu pryč, to mě docela mrzí. A takže mysnu trošku no, značnou část toho eventu, což je víkend, jo. Každopádně, jak vidíte, mám teda ten, tohle jsem chtěl, že jo, takhle, aby vypadalo to brnko hezky. Je tohle, no takhle Google pak samozřejmě chci mít, ne tenhle žalud, ale takhle. Ale takhle to práce slušně bych řekl, jo, ten plášť tam zapadá mnohem líp. A myslím, že i Honzík tady má taky spoudrona, takže aspoň nebudu jediný. Tak tohle chci zpátky, ten žalud chci schovat. A to bude teda asi všechno, bohužel, z dnešního videa. Pokud vás cokoliv zajímá, určitě se zeptejte v komentářích. Jak ještě jednou chci poděkovat teda všem těm, co přeexpili tu 60. A já doufám, že teda tohle je teď ještě tenhle první den vlastně toho XP eventu, takže já doufám, že třeba tam, se tam ještě nějaký další jména objeví. A jo. Říkal jsem si, že bych třeba mohl odměnit si lidi, takže Šíma a bohužel Šíma nějaký neznámý. No, těch je tady hodně těch Iberianů, takže bohužel. Ale jedna to je 90, takže to. A ten mi myslím i psal, takže a byl u nás v klanu, možná to lívnu, nevím. Když mi napíšete ve hře, tak vám pošlu guldíka třeba, jo. Abych vás teda jako obměnil. Jestli 10 plus, tak není dost. Ale když tak tady koukám, tak velký krystal, myslím, že to mám jenom krystalová hra malá, krystalová normální. Tak dáme si krystalová hra malá. To nestojí moc, hlavní výhra je co? To ani nevím, ne, to ani nejde tady zjistit. 300, mě zajímalo, kolik stojí 300%, protože ta se potom mě nedá získat jinak než takhle. Dobře, a podívejte se třeba tady. Když koupíte měsíční krystal, který myslím se prodával za nějakých asi 10 goldů, tuším, tak máte střední výtažek a zázračný prášek, který stojí tak třeba gold a střední výtažek tak kolem 15 až 20, když se vám zadaří. 200% to stejný, takže máte to ale 4x, což znamená, že máte kolem 60 goldů až kolem 80 goldů. A lovecký štěstí, to jsem si, to jsem si ani nepřesunul, koukám. To stojí, to mám na druhé postavě, možná to mám tady, nemám, to stojí kolem kolika, 3 goldů ani ne, předpokládám, že tohle je to perma, protože spousta těch je perma, takže to podle mě je ono. Větší, nebo runa s tímhletím vůbec nevím, sorry, ani tady tu runu, ale větší výtažek, když se má zadaří tak 40, ale spíš není moc chtěný, že jo, takže kolem tak 35 goldů. Takže tohle je 120 plus 140 plus že jo, 140 a tady ta runa, když se vám zadaří tak kolem 140 až 160 plus ta runa. A právě 300% nevím, tyhle to vůbec nevím k čemu je, to nějak neřeším, ale ten je nějaký to přenesen, že máte třeba prut a chcete to přenést na jiný prut, tak nebo na zbraň, já nevím, jinou, tak když se přenese plus vlastně. To je podle mě useless prostě, no. A 300% mě zajímalo, kolik stojí, no. A pak tady je punťa, který vůbec nevím taky, kolik stojí. Normální, ty se mi zdá asi nejlepší, protože tady máte ty 200%, který se dají koupit a prodat spíš za gold a půl zhruba. Zatímco tady máte velkou, kde máte výtažek a tady v podstatě všechny tyhle ty ostatní jsou úplně pointless. A nevím právě, co je v normální, když se koupíme, tak se třeba 50 normálních. A to tady rozpůlím. A podám hezky tyhle, že mám pořád 91 goldů. Protože i když tady dám odměna, tak se to neukáže. A zkusme teda dát 5. Dřív jsem na tady to používal nějaký triky, protože ono dřív to v podstatě čekalo, třeba když jste byli dost rychlí, tak jste vždycky zmačkali jenom ten jeden stejný tak rychle, jako dali jste ano, a tak rychle jste odklikli ten další, že ono se to ani nestihlo změnit a takhle se získávaly sedmičky poměrně konzistentně, takže to oni samozřejmě fixnuli. A teď v podstatě bych řekl, že to je fakt jako vyloženě na random a všechny ty triky nefungují. Nebo žádný ty triky nefungují. Jako určitě se asi najde nějaký trik, ale není nějak úplně známý nebo jednoduchý na ně přijít. Tak. Já bych to chtěl klikat rychle, ale ono to úplně nejde. A taky bych rád chtěl vyhrát víc než třeba jednou, jakože jo. Nebo třikrát jsem vyhrál a od té doby jsem vyhrál jednou, dvakrát, prohra. Je to
to většinou dělám tak, že prostě jedu jedno, když to prohraju, tak zase pak jedu to další. OK. OK, OK, no, skoro jsem dal quest. OK. Pojď, nůžky, nůžky, nůžky s failnuly, kámen, OK, kámen, OK, tak jo, papír, ten byl minule úspěšný, ten dal 4 viny, 3 viny tentokrát, tohle vůbec, kámen byl vždycky moje jako nejsledný, kámen a papír, no, OK, OK, očividně teď nic, kámen, teď kámen jde ještě, let's go, tam je jiskra života, a co tam je dál, jiskra života dvakrát, aha, tak to je pointless, tam jsou jenom jiskry života, takže tam nejlepší vzít těch 5 vinů. Jo, a teď já jsem tady za kolik? Kolik jsem koupil? 50, že? Něco takovýho. Takže jsem za pár prostě stříber. Ups, to nechci. To tohle ještě existuje, jo? Hustý, co to je? Tam na 30 dní, jo. Jo, tohle jsou věci na to, co je tady. Trva společník, to jsou mincičky. A jo, to je na tarantule. Tohle mě docela mrzí, že zrušili. Tady byly třeba ty mince dřív, i když BUčka jsou asi lepší teď, jo. A tady byly takový ty mince a mohli jste se pak tady půjčit takovou tu věc třeba na 3 dny nebo na nějakou takovou dobu. A bylo to plus 18, co si pamatuju, ale to teda pozměnili, že ten markucký mince, že jo. Každopádně, kolik jsem získal bodů úspěchu? Netuším, nějakých 50, myslím, jo, takže to bylo rozhodně worth it. Takže já samozřejmě ještě musím na ty, tu helmu, protože určitě chci vyplusovávat 48, takže určitě na ty kaloty a helmu potřebuji vydělat. BUčka, myslím, že mám nějaký 3000, možná 4,5 bych mohl mít na tom druhém, na té druhé postavě, na tom lukovi. Takže to jsou 3 kameny a potřebuji dohromady teda 10, takže ještě 7, což je jako poměrně dost. Takže budu muset možná si farmit, jo, protože já mám docela dost těch medailonků, takže budu moc zkusit to dělat přes tohle, že jo, tady dám to 550 pověstí, mám v podstatě pětinu kamene hned. A za chvíli bitva, takže já půjdu na bitvu a moc dobře se mi nestýlo tady s Magem, takže uvidíme. Každopádně dneska to je všechno, chtěl jsem vás jenom teda informovat, že jsem na Mágovi, takže jo, uvidíme, surfám zítra nebo u nějakého dalšího videa. Ahoj.